Our study this morning is going to be on the Trinity. Dnes dopoledne budeme studovat o Boží Trojici. And we will be discussing various aspects. Budeme diskutovat o různých aspektech Božské Trojice. I might say first of all that Seventh-day Adventists have not always believed in the Trinity. Na úvod budu muset upozornit, že adventisté sedmého dne ne vždy věřili v Trojici. And indeed, when we first became a movement, most of our leaders were anti-Trinity. A je pravdou, že když jsme začínali jako hnutí, tak většina z našich vůdců nevěřili v Trojici. There was a reason for that. Byl proto důvod. First of all, many of them came from what is called the Christian Connection, which was an anti-Trinity denomination. Bylo to proto, že mnozí z nich pocházeli z takzvaného křesťanského spojení nebo združení. A toto hnutí nebo tato církev vlastně učili, že Trojice nefunguje, není. They were members of that church precisely because they wanted to know the Bible and they wanted a church that would follow the Bible. Oni prostě chtěli církev, která bude čistě stát na biblickém základě. The doctrine that was common at that time regarding the Trinity was really not the Bible doctrine of Trinity. Běžné učení, které se tehdy představovalo jako učení o Trojici, nebylo vlastně učení o Trojici. In fact, their doctrine was so confused that one of the individuals, one of our pioneers, Joseph Bates, explained why he was a Trinitarian. A to hnutí bylo tak silné, že jeden z našich průkopníků, Joseph Bates, sám vysvětloval, proč nemůže být zastáncem Trojice. He said, if I could be my father's father and he could be my son, on říkal, kdybych já mohl být otcem mého otce a on mohl být mým synem, then I would believe in the Trinity. Tak bych věřil v Trojici. But it's so confusing, he said. His idea of Trinity, of course, was that they were really all the same thing, only different modes or representations of the same thing. A bylo to tak zmatečné, že on tehdy věřil, že v podstatě každý z nich jsou úplně to stejné. Jenom, že jsou tam určité jiné formy nebo určitá jiná reprezentace nějaké role. Because the doctrine of Trinity, as it was commonly held, was not really biblical. A protože tak, jak oni běžně věřili, že to učení o Trojici není biblické, our pioneers had to reject it in order to develop a true biblical doctrine of Trinity. Museli to tedy naši průkopníci zavrhnout a studovali svou vlastní verzi Trojice. Now, my first introduction in a serious manner to the Trinity issues came in my first pastorate. A já jsem nejprve při svých kazatelských studiích se seznámil s určitým pohledem na Trojici. At that time I was involved in a discussion with the leader of Jehovah's Witnesses. A já jsem také diskutoval často s vedoucími svědků Jehovových. He was an exceptionally well informed man. A jeden z jejich vůdců byl velice vynikajícím a velmi dobře informovaným člověkem. And apparently had studied deeply into Adventist understanding.
a zjevně také studoval velice dohloubky porozumění církve adventistů. As a matter of fact, I suspected that he was possibly a former Adventist preacher. Dokonce jsem měl takové podezření, že možná mohl dříve být nějakým kazatelem u adventistů. He presented many different passages from scripture and also statements from Ellen White that I had not heard of. On prezentoval celou řadu pasáží z písma a dokonce i citáty Ellen Whiteové, které já jsem nikdy neslyšel. As a result, I committed myself to testing carefully in scripture to make sure that my understanding was truly scriptural. Proto jsem si řekl tak, a musím opravdu dobře začít studovat písmo, abych měl pevný základ v tom, čemu věřím. Over several months I studied this very, very carefully. A tak jsem to studoval skutečně několik měsíců opravdu dopodrobna. I used my Bible reference, center reference and a concordance. Jako klíčové zdroje jsem používal Bibli a konkordanci. We didn't have all of the benefits then that we do now. Tehdy jsme neměli všechny ty vymoženosti, jako máme dneska. In researching. Když chceme dneska dělat nějaké studie. The computer has revolutionized things. Určitě tím, že máme počítače, tak se nám studuje revolučním způsobem lépe. Unfortunately for me, it came when I was nearing retirement. A já jsem se seznámil s počítačemi, když už jsem byl na začátku svého důchodu. It would have been wonderful to have had it at that time. A bylo by skvělé mít počítač předtím, když jsem studoval trojici. But former generations have not had it, and it is possible to study the Bible and find all of these things by diligent research. Ale ani ty pokolení před námi neměli počítače a přesto studovali Bibli podrobně a věrně. It was a great blessing to me to have this time of research. A bylo to pro mě velkým požehnáním, když jsem poznával tu podstatu Boží. In fact, this was a great blessing to me and the most important study I ever engaged in, whether in college or since then. A musím říct, že to pro mě bylo takovým požehnáním, že jsem uzavřel, že to byla ta nejdůležitější studie, jakou jsem dělal od svých doktorandských let až doteď. The Jehovah's Witness leader kept insisting that Christ was totally and only a man. Ten vedoucí svědků Jehovových neustále stál na svém. Ježíš Kristus byl pouze člověkem. By the time I had finished my study of the whole Bible as far as I could, I not only was much stronger in my convictions regarding his divinity than I could have been otherwise. Ale když jsem dokončil tu studii, tak jsem byl daleko silnější ve svém přesvědčení, že Ježíš je pravým Bohem, než jsem byl předtím. But it was during that time that I discovered the answer to the human nature of Christ, which I had sought for 8 years in vain, and now I discovered it without even examining it. I was working on the other side, but it came to me so clearly that it seemed to me I should have known it all the time. A v té době mi také Pán Bůh dal odpověď na to moje hledání o přirozenosti Kristově a přirozenosti člověka, aniž bych to záměrně hledal. Najednou mi to bylo tak jasné, že jsem se divil, jak to, že jsem tomu nerozuměl předtím. As far as the passages that the Jehovah's Witness leader used to show that Christ was only a man, actually those passages are very helpful in understanding Paul's challenge to us. A protože mi ten vedoucí svědků Jehovových
neustále říkal, že Ježíš Kristus je jenom člověkem. Let this mind be you in you, he admonishes. Tak já jsem to neustále studoval, ty kapitoly o Filipenským, kapitolu druhou, od 5. verše, ať je ve vás taková mysl, jako byla v Kristu. Which was also in Christ Jesus. Taková mysl, jaká byla i v Ježíši Kristu. That's Philippians 2, verse 5. Filipenským 2. kapitola, verš 5. Verse 6 continues, who being in the form of God, and thought it not robbery to be equal with God. Ačkoliv sdílel Boží podstatu, na své rovnosti s ním netrval. Made himself of no reputation. Místo toho se vzdal sám sebe. And took upon him the form of man. Přijal podstatu služebníka. I'm sorry, more form of a servant. Yes, I said. And was made in the likeness of men. Ocitl se v těle jako člověk. And being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. Ponížil se a byl poslušný, a to až k smrti na kříži. Now this passage explains a lot and helps us to understand what Paul wants us and what God wants of us. Christ, who was divine and the creator of all, was challenged by Lucifer, who wanted Christ's exalted place. Tato pasáž nám pomáhá daleko více než mnohé jiné, protože Kristus, který byl stvořitelem a Bohem, byl napaden Luciferem, který chtěl dosáhnout jeho místo. In Isaiah it tells about Satan's great desire to be like God. U Izajáše ve 14. kapitole čteme o té velké satanové touze být jako Bůh. In chapter 14 it declares repeatedly, I will exalt my throne. I will be like the Most High. A v Izajáši ve 14. kapitole, tam máte všechny věty v první osobě. Já vyvýším svůj trůn nad nebesa, já se povýším, já budu lepší a dokonalý. Christ met that by saying, I will humble myself. A všimněte si ten kontrast, kdy Ježíš naopak odpovídá, já své já ponížím. I will become a man. I will the creator. I the creator will become my creature. On říká, já stvořitel se stanu obyčejným člověkem. And I will face problems in life as the my creatures must. A já budu čelit problémům tak jako každý z mého stvoření. In order to raise them back to the plan that I originally had for them and in the image of God. Abych je mohl pozvednout zpátky k tomu ideálu, který jsem měl, když jsem je stvořil k Božímu obrazu. And so it is that the various texts used by Jehovah's Witnesses to indicate that Christ was only a man actually reveal his humility. A tak ty různé texty, které svědkové Jehovy používají, aby naznačili, že Kristus byl jenom člověkem, tak ty vlastně poukazují na tu pokoru, kterou Ježíš přijal. So as a man he made statements such as found in John 5:30. A jako člověk on dělal taková prohlášení, jako nacházíme například v Janově evangeliu v 5. kapitole. I can of mine own self do nothing. Jan 5:30. Sám od sebe nemohu konat nic. And then he explained a little later that I seek not my own
will, but the will of my heavenly Father. A také v těch dalších pasážích říká, nehledám svoji vůli, ale vůli mého nebeského Otce. In 6:38 he made a parallel statement. To je Janovo evangelium 6. kapitola 38. verš. But in that statement it begins by assuring that he at one time was in heaven. Ale v té stati jasně ujišťuje, že jednou byl v nebi. And he said, I came down from heaven. A on tam říká, sestoupil jsem z nebe. Not to do my own will. Ne, abych konal svou vůli. But to do the will of him who sent me. Ale vůli toho, který mě poslal. And then in chapter 7, verse 50. A v kapitole 7 Janova evangelia, verš 50. He makes a similar statement, but this time he's talking about glory. Říká podobný citát, ale tady mluví o slávě tentokrát. I seek not my own glory, but the glory of him who sent me. Říká, nehledám svou slávu, ale slávu toho, který mne poslal. So Christ, who was from heaven and was God, chose to become a man and to surrender his powers as God to live through the same process that man must live. A tak Kristus, který byl v nebi a stal se člověkem, si zvolil jít tou stejnou cestou, tím stejným procesem, jako každý člověk, který musí žít na této planetě. Christ was dependent upon the Holy Spirit just as we must be. Kristus byl tak závislý na Duchu Svatém, jako i my musíme být. When he began his ministry, as recorded in Luke 4, he refers back to Isaiah 61. Když v Lukáši ve 4. kapitole čteme, jak Ježíš započal svou pozemskou historii, svůj příběh, tak on vlastně se odvolává na Izajáše 61. kapitolu. And in describing his mission, he also described his dependence upon the Spirit. A tím, že popisuje svoji misii, tak také popisuje práci Ducha Svatého. So he began by saying, the Spirit of the Lord is upon me. A tak začíná, Duch Hospodinův je nade mnou. And then he explains the work that he was sent to do from heaven and indicated in that process that it was to be done through the Spirit of the Lord who has come upon him. A vysvětluje to dílo, které měl dělat tady na zemi a hovoří o tom, že to dílo má být konáno skrze Ducha. In the same passage that we read from a while ago, Philippians 2:5-8, where Paul said, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. V té stejné pasáži s Filipenským 2. kapitole od verše 5., kde jsme četli, ať je ve vás taková mysl, jako, jaká byla i v Kristu Ježíši. And then explains the various stages of humility, step by step, down to the final point of being obedient to death, but even the death of the cross, which was considered to be a very ignominious death. Pak vysvětluje ty jednotlivá stádia pokoření, když šel níže a níže až ke smrti, a to ke smrti na kříži, která byla nejponižující smrtí. In verse 9-11 of the same passage, it says that God has highly exalted him. Paul is speaking. God has highly exalted Christ, giving him a name above every name that every tongue should confess. A vlastně od verše 9. Pavel říká, proto jej Bůh povýšil nade všechno,
jméno, nad každé jméno mu daroval, aby před jménem Ježíšovým kleklo každé koleno. That Jesus is the Lord to the glory of the Father. Aby všichni, každý jazyk, aby ke slávě Boha Otce vyznal, že Ježíš Kristus je Pán. You'll notice that he humbled himself and he never exalted himself, but while he was here he said, he that humbles himself shall be exalted. Všimněte si, jak on se neustále ponižoval více a více a když tady byl na zemi, tak učil, ten, kdo se ponižuje, bude povýšen. Those who humble themselves never exalt themselves. Víte, ti, kteří se pokořují, tak ty nikdy nebudou o sobě mluvit vyvýšeně. But God says that, Paul says that God highly exalted him. Ale Pavel říká, že to byl Bůh, který Ježíše Krista vyvýšil. Vysoce ho vyvýšil. But the purpose was the same purpose which he humbled himself, and that was to give glory to his Father. A ten záměr, který byl v tom jeho povýšení, bylo proto, aby oslavil svého Otce. And when he wrote to the Corinthians, in 1 Corinthians 15, verses 24 and onward, he has this to say. A on v 1. Korinským 15. kapitole říká něco od 24. verše. Then he says the Son also will be subject to him. A tam říká od 24. verše. That God may be all and in all. 1. Korinským 15, 24 až 28. So, I will just read it, okay? Potom přijde konec, až Kristus přemůže veškerou vládu, vrchnost a moc, předá království Bohu a Otci. Musí totiž královat, než mu Bůh položí všechny nepřátele k nohám. Poslední nepřítel, jež bude přemožen, je smrt. Vždyť je psáno, položil k jeho nohám. Vždyť všechno položil k jeho nohám. Když ovšem říká, že je mu všechno poddáno, je zřejmé, že je to všechno kromě toho, který mu to poddal. Až mu tedy bude všechno poddáno, tak se i sám syn poddá tomu, který mu všechno poddal, aby Bůh byl všechno ve všem. Notice the pattern. Christ was exalted and Satan sought to take his exalted place. Všimněte si ten vzorec. Kristus byl vyvýšený a Satan se snažil dosáhnout jeho vyvýšeného místa. To save the world and the universe from sin, Jesus chose to humble himself and become a creature. Aby spasil svět a člověka, který byl v zatracení, Ježíš sám se rozhodl ponížit, stát se stvořením. To be insulted and to be finally put to death on the cross. Aby se mu posmívali, aby ho byli, aby jim pohrdali a aby ho nakonec pověsili na kříž. But in humbling himself, he permitted the Father to exalt him. Ale tím, že se takto ponížil, dovolil nebeskému Otci, aby ho povýšil. Nevertheless, Jesus, who took human nature and carried it to the heavens as a resurrected Christ, and will always be human as well as divine. A to, co je nádherné, že přesto, že byl povýšený, tak si zachoval lidskou přirozenost. A s ní odešel do nebe, a přesto, že je Bohem, tak si zachoval naše lidské tělo. Receives the glory with which God exalts him. A přijal tu slávu, kterou ho Bůh oslavil. Only to give that glory back to God. Jenom proto, aby tu slávu zase vrátil zpátky Bohu. So that God then is subject to, that is, God is all and in all. Aby potom Bůh mohl být všechno ve všem.
when Jesus was here, he came as a second Adam. Když tady přišel Ježíš Kristus, tak přišel jako druhý Adam. So that he could overcome where Adam failed and give the kingdom back to mankind. A to proto, aby mohl zvítězit tam, kde Adam padl, aby mohl království znovu dát lidstvu. Yes, we can. So then Christ humbled himself for eternity. A tím způsobem se Kristus pokořil na celou věčnost. By becoming a man, dying as a man, and then rising and going to heaven bodily. A tím, že se stal člověkem, umřel jako člověk a pak odešel do nebes, zachoval si to pouto s lidstvím, svým tělem. Always to be subject to the limitations of human flesh. A rozhodl se být podřízený tomu omezení, které mu dává lidské tělo. Meanwhile, the Holy Spirit also humbled himself. Mezitím Duch svatý se také sám pokořil. By the Holy Spirit has chosen not even to have a name. We designate him as the Holy Spirit, which indicates the presence of the Holy One of God. Všimněte si, jak se pokořil Duch svatý tím, že on dokonce zavrhl dát si nějaké jméno. Říká si pouze Duch, ale my vnímáme, že je tu přítomna nějaká svatost. The Father has a name by which we can refer to him. Otec má jméno, kterým ho můžeme oslovit. Christ has many names. Kristus má mnohá jména. The Holy Spirit has no personal name. A Duch svatý nemá žádné osobní jméno. Indeed, he surrendered himself to be Christ's own spokesman. A on se sám odevzdal do té role být Ježíšovým osobním spokesman znamená mluvčí. So when we speak of what Christ has done for us, it is the Holy Spirit which puts into effect what Christ has done, and so he becomes an invisible agent of the Trinity. A když hovoříme o tom, co Kristus pro nás udělal, tak je to Duch svatý, který nám zosobňuje Ježíše Krista, a my jsme schopni vnímat vlastně celou tu trojici. So the Father humbles himself by eternally giving glory to the Son. Otec, ten se také pokořil, protože na věky dal svou slávu svému synu. And the Son gives glory back to the Father so that he can be seen as all and in all. A syn zpětně dává svou slávu otci, aby on mohl být viděn jako všechno ve všem. And so we are now ready to begin an actual discussion of the Trinity itself. A tak my začínáme nyní hovořit o podstatě trojice. Before discussing the Trinity, we first needed to establish that those passages in Scripture which speak of Christ's dependence upon his Father and the Spirit do not mean that he was not divine. A tak když čteme o Ježíšových výrocích, ve kterých hovoří, jak se podřizuje Duchu svatému, jak nedělá nic ze sebe, jak všechno činí z Otce, tak to jsou pasáže, které nemluví o tom, že by nebyl Bohem. They simply mean that he chose to humble himself to the state of man so that he could exalt man back to the perfection of Eden. Jednoduše hovoří o tom, že on sám si zvolil ponížit se, stát se člověkem, aby mohl povznést člověka zpátky té dokonalosti k tomu ideálu, kterým měl být v ráji.
the scripture does not discuss the details at all of the Trinity. It simply introduces the different individuals and identifies them as divine. Písmo neidentifikuje nějak speciálně ty jednotlivé postavy, neříká rozdíly mezi nimi v té trojici. Jednoduše hovoří o tom, že trojice je božská. It would not be possible for us to go through all the passages in scripture that speak of the Holy Spirit as being God. Těch pasáží v písmu, kde je napsáno, že Duch svatý je Bohem, je celá řada, ani bychom nestihli je všechny probrat. But when it speaks of the Spirit of the Lord and gives the letters in capital, at least in the King James Version, with the capital L, capital O, capital R, and capital D. Holy, it's all with capital letters. When it's capitalized, it always means the word that we initially called Jehovah, which scholars have found that is not the right pronunciation, but it's something like Yahweh. A v Biblii, když se hovoří o Duchu svatém, je to velkými písmeny, aspoň v té Biblii krále Jakuba, také tam máme někdy v závorce JHVH, což je vlastně to zkratka Božího jména, asi bychom to nečetli jako Jehova, spíše jako Jahve. It's a word that is called the tetragrammaton, which means four letters. A říkáme tomu tetragram, čtyři písmena. Those four letters are all consonants. A všechny ty písmenka jsou souhlásky. In Hebrew, they only have consonants. Souhlásky. A víte, že hebrejština nepoužívá mezi těmi souhláskami samohlásky. And there have been vowels have been introduced since then to help us understand how we say those. A postupně se tam v budoucnu dopisovaly nejenom ty samohlásky, ale také, abychom prostě věděli, jak se to vyslovuje, ty souhlásky. But the four consonants actually refer to God as the I am. A ty čtyři samohlásky se prostě vyslovují jako, nebo překládají jako Boží jméno, já jsem. The self-existent one. Ten, který existuje sám o sobě. The I am is not only self-existent, but the creator of all existence. Nejenom, že existuje sám o sobě, ale on je také tvůrce, původce všeho ostatního, co existuje. When Moses, who had fled into Arabia to escape the wrath of the Egyptian king, když Mojžíš unikl do Arábie před hněvem egyptského panovníka, was called by God after 40 years, byl povolán Bohem po 40 letech školy na poušti. When he was a man of 80 years old, a to bylo v 80 letech. Called to go back into Egypt and deliver his people. Pán Bůh ho povolává zpátky do Egypta, aby osvobodil svůj lid. He asked, what shall I say your name is? A Mojžíš se ptal Pána Boha, a co mám říct, jaké je tvoje jméno? And God answered him by saying Yahweh or Jehovah. A Pán Bůh mu odpověděl, na jméno je Jahve. And then he immediately explained the meaning of Yahweh by saying I am simply because I am. A potom vysvětlil význam toho jména Jahve a říká, to je já jsem, který jsem. He is the source of all existence. Prostě jsem, protože jednoduše jsem, jako zdroj veškerých existujících věcí a stvoření. Yet he himself depends on no one for existence.
A přesto já sám, Bůh o sobě říká, nejsem závislý na nikom jiným pro svoji existenci. Can you imagine the self-existent one becoming a creature who is dependent for his existence on the Holy Spirit? Dovedete si představit, ten, který existuje sám o sobě, který je podstatou všeho bytí, se stane stvořenou bytostí, sám podřízený Duchu Svatému? Those who deny the Trinity, ti, kteří odmítají učení o Trojici, need to explain something. Potřebují vysvětlit jednu věc. The Bible says God is love. Bible říká, že Bůh je láska. Indeed, it says he that loves God knows God and is born of God. Je tam také řečeno, že ten, kdo zná Boha, tak ho miluje a je narozen z Boha. He that does not love does not know God and is not born of God. A jinými slovy, ten, kdo nezná Boha, ten ho nemiluje a není narozen z Boha. So God is love. Tedy Bůh je láska. But if God is love, Amen. He must have someone to love. Ale jestliže Bůh je láska, tak musí mít i někoho, koho bude milovat. Love has no meaning except that of self-giving to another self. Láska nemá žádný význam, pokud se nezačne rozdávat někomu jinému než sama sobě. So if God was love, if God is love, he must have been love innately before he began creating. Jestliže Bůh je láska, tak musel začít milovat ještě předtím, než začal tvořit. If the experience of God as love was true before he created, there must be someone to love. Jestli ta skutečnost toho, že miloval, že byla láska, ještě předtím, než začal tvořit nějaké jiné stvořené bytosti, musel mít někoho, koho miloval. Now when Jesus was here, he spoke of his love for the Father and the Father's love for him. A vy si vzpomínáte, že když Ježíš byl tady na zemi, tak hovořil často o své lásce k Otci a o Otcově lásce k němu. It must have been that there was a Trinity for the God to have and to be love. Takže je jasné, že musela být Trojice, aby vůbec Bůh mohl říct, že je láska, že miluje. We will now begin probing the Old Testament to see what evidence there is of Christ's existence as divine before he came. Pojďme nyní prozkoumat Starý zákon, abychom nalezli nějaké důkazy o tom, že Kristus je Bohem a byl Bohem dříve, než přišel na tuto zemi. And by the way, in 1 Corinthians 10, I didn't have time to place this, but in 1 Corinthians 10, it states very definitely that it was Christ who led the children of Israel through the wilderness, and that he himself is the rock from which the water flowed. Je ve třetím verši napsáno, všichni jedli tentýž duchovní pokrm a všichni pili tentýž duchovní nápoj. Byli totiž z duchovní skály, která je provázela, a tou skálou byl Kristus. Ve většině z nich ale Bůh nenašel zalíbení. Tam je jasně řečeno, že Kristus sám doprovázel izraelský národ na poušti a tam jasně říká, že on byl tou skálou, tím oblakem. Just before we turn to Isaiah, which has many passages that indicate Christ's divinity. A dříve než se podíváme do knihy Izajáše, která naznačuje celou řadu aspektů Kristova božství. Let us turn to the passage that more than any other is felt to prove that there's only
the Father is the only divine person in heaven. They are using it like argument that he is the only holy, okay? The passage that they say proves that Christ cannot be divine and the Holy Spirit is not divine. Je jeden problematický verš, který je často používán oponenty Trojice, který hovoří, jakoby naznačoval, že ten jediný božský je opravdu Otec, ti ostatní nejsou v Trojici Bohem. In Deuteronomy 6, verse 4, a ten verš je v 5. Mojžíšově 6. kapitole a verš 4. Moses wrote, a Mojžíš tam psal, Hear, O Israel. Slyš, Izraeli. Something important statement. Tedy bude to důležitá stať? The Lord our God is one Lord. 5. Mojžíšova 6:4. Slyš, Izraeli, Hospodin je náš Bůh. Now that is considered by Jews and Jehovah's Witnesses and all others who deny the Trinity to mean that there cannot be a Trinity. Tady je řečeno Hospodin jediný. A ten verš používají svědkové Jehovovi a všichni ti, kteří zamítají Trojici, jakože tady je to jasně řečeno, Bůh jenom jeden. But let's look a little closer about what Moses wrote. Ale pojďme se podívat trošku blíže na to, co Mojžíš psal. The Lord our God is Echad Lord. Pán, náš Bůh, je Echad, Pán. Echad means one. Víte, co znamená slovo Echad? But it is a special word used for one that actually means plurality in unity. To je zvláštní slovo, které má na mysli množné číslo v jednotě. So right from the beginning, when God through Moses emphasized his oneness, he also left us with a word that actually means plurality in unity. A tak hned na začátku, když Mojžíš nám vysvětluje, že Bůh je jeden, tak nás nechává s tím, s tou jednotou Boží v tom významu, že ta jednota je v množném čísle, v pluralitě. So that when God said that Adam and Eve were one, he was using the word ihad. Tak když Bůh říká, že Adam a Eva jsou jedním tělem, tak používá to stejné množné číslo echad. He was not saying that they were now one person. On tím nechtěl říct, že Adam a Eva jsou jedním člověkem. But that they were so completely united that there was just one purpose, one goal in life, one way of thinking. Ale že oni byli tak perfektně sjednocení, že měli jeden záměr v životě, jeden cíl. When the 12 spies went into Canaan and came back with a huge bunch of grapes. Když těch 12 zvědů vyšli do Kenánu a vrátili se zpátky s tím ovocem té země velkými hrozny. All of those grapes were Echad. Tak o těch všech hroznech bylo řečeno, že jsou Echad. And when you go back to Genesis, the first chapter, a když se vrátíte do Genesis, kapitoly první, it says, in the beginning was God. Je řečeno, na počátku byl Bůh. The fact is that it says in the beginning was Elohim. Dokonce je tam použito to slovo Elohim. And Elohim is the plural form of El. Elohim je množné číslo pro slovo El. So right from the very first verse of the Bible, there is some specific implication of the unity, of plurality and unity. A tak hned na začátku Bible vidíme ten specifický výraz, který ukazuje na tu jednotu v pluralitě. Christ is called the Word.
Kristus je nazván tím slovem. Because he is the spokesman for the unity, the ichad of divinity. Protože on je tím mluvčím pro tu jednotu toho božství. Over and over in Genesis 1, the Lord is spoken of as ichad. A stále znovu a znovu v Genesis 1. Mojžíšově o Pánu Bohu se hovoří jako že je ichad. And when the serpent tempted Eve, a když had pokoušel Evu, he promised that she and Adam could be ichad, should be Elohim. Tak had sliboval Evě, že ona a Adam budou Elohim. So that is the plural, and over in Genesis it speaks of Elohim as God. A tak Elohim je tedy množné číslo a v Bibli stále čteme význam Pána Boha, jméno Pána Boha v tomto množném čísle. So we find that in the Old Testament there is a definite implication on the part of Moses to provide a concept of God's unity that involves plurality. A tak v Mojžíšových knihách krásně můžeme vidět ten koncept jednoty, který znamená ale pluralitu. It's of interest that Moses in chapter 32 of the same book, Deuteronomy, verses 3-5, identifies the Trinity. A dokonce v Deuteronomii v 32. kapitole, v 35. verši, tam opět je naznačena ta trojice. He says, I will publish the name of Yahweh. Verse 32, chapter 32, 3-5. Je to Deuteronomii 32, verš 2-5. Kéž mé naučení line jako déšť, kéž se jako rosa snáší moje řeč. Kéž je jak sprška pro zeleň a jak liják bylině. Jméno Hospodinovo totiž provolám. Chvalta velebnost našeho Boha. On je skála, jeho dílo je dokonalé, všechny jeho cesty pravé jsou. Věrný je Bůh, každé křivdy vzdálen. On je spravedlivý a upřímný. Jeho nesynové, ale zvrhlí, zkažení jsou zvrácený a spustlý rod. So once again, in these verses, we have the plural again. Yes. A tady v těchto verších v originále je opět to jméno Hospodin použito v tom plurálu. And I would like you to notice that the Lord, we are to ascribe greatness to the Lord, and that means the plurality, the Trinity. My máme připisovat velikost našemu Pánu a zase je tam ten význam v tom plurálu. And then it says, he is our rock. A četli jsme tam, že on je naší skálou. And his work is perfect. Jeho dílo je dokonalé. In the Old Testament and in the New Testament, Jesus is identified as the rock. Ve starém i v Novém zákoně Ježíš je identifikován jako skála, ten kámen. Jesus challenged the Pharisees who were opposing him in the New Testament, and he says, didn't you read in the Old Testament about how the rock, the stone which the builders rejected has become the head of the corner? Ježíš přece říkal farizeům, co pak jste nečetli, že kámen, který stavitelé zavrhli, stal se kamenem úhelným? And Peter and Paul both identify Christ as the rock. Petr i apoštol Pavel, všichni stotožňovali Krista s tím symbolem skály. So we find that
In the very last part it says, do you thus requite the Lord, O foolish people and unwise? A tak v těch posledních verších říká, copak zavrhnete Pána, copak jste tak blázniví, nerozumní lidé? In other words, do you resist Yahweh? If you do, you're very foolish and unwise. Chcete odporovat vašemu stvořiteli? Jestli tomu uděláte, tak jste potom lidé nerozumní a nemoudří. And then it says, is he not thy father that has bought you? A je tam řečeno, copak on není vaším otcem, který vás vykoupil, učinil, upevnil? Has he not made you? Copak on vás nevykoupil, on vás nestvořil? And then in the next verse we read. A v tom dalším verši, který čteme, verse 7. Verses 9 and 10. Od verše 9. do 10. Hospodinův lid je jeho dědictví, Jákob je jeho vlastní pozemek. V pouštní krajině ho našel, v pustině divé kvílící, obklopil jej a pečoval o něj, jako oko v hlavě chránil jej. Till ten. This is a passage that refers to Christ himself as the one who created not only the people, but created the nation Israel. A tady se hovoří o Kristu samotném, který nejenom že stvořil každého člověka, ale vytvořil speciální národ, národ Izrael. And it speaks of him leading them through the wilderness on the way to Canaan. A hovoří se o něm, jak je vedl přes poušť celou cestu až do Kenánu. Now notice that Paul speaks of the same experience of leading through Canaan and identifies Christ as the one who led them. A všimněte si, jak Pavel hovoří o té stejné zkušenosti vedení izraelského národa do zaslíbené země a jak identifikuje, že to byl Kristus, kdo je vedl. And in that passage, Paul identifies Christ as the rock. A v té pasáži Pavel identifikuje Krista jako tu skálu. That's in the first few verses of 1 Corinthians 10. To jsme četli, to jsou ty první verše 1. Korinským 10. kapitoly. Now we're going to continue by reading a couple more verses from Deuteronomy 32. Budeme pokračovat a budeme číst další verše z 32. kapitoly 5. Mojžíšovi. And the word Jeshurun actually refers to Israel. A to slovo Ješurun naznačuje na Izrael. But it says, but Jeshurun waxed fat. From verse 15? Verse 15. Ješurun ale stučněl a zbujněl. And lightly esteemed the rock of his salvation. Opustil si Boha, jenž tě učinil. Skálu své spásy si potupil. A little later in the verse it says, of the rock that beget them, you are unmindful. Ty nemyslíš na tu skálu, která, z které jsi byl počat. And in verse 30, it speaks about the Israelites moving God to, which was Christ, the rock, to jealousy. A ve verši 30. hovoří o tom, že Izrael popudil Pána Boha k žárlivosti. Říká, jak to, že jeden jich honí tisíce a dva jich obrátí 10 000 na útěk. To museli být svou skalou prodáni. Museli je vydat Hospodin. And then he raises a question. A pak dává jim otázku. How should one chase a thousand? Jak by mohl jeden vyhnat 1000? And two put 10,000 to flight. A dva, jak by mohli dát 10 000 na útěk?
except that their rock snad jedině proto, že jejich skála had sold them. Je prodala. And Yahweh had shut him up. A že jejich hospodin je vydal. In other words, it speaks of Christ the rock who has given the Palestine into the hands of the Canaan because they were idolatrous and their idols could not save them. Jinými slovy, hovoří se tady o Kristu, který je nechal na pospas těm modlářským národům, protože Izrael mu byl nevěrný, přijal modlářské stvůry místo svého Boha stvořitele. And that brings us back to the reason why Paul in Deuteronomy 6 says the Lord our God is one Ehad. A pak nás to přivádí zpátky do 5. Mojžíšovi 6.4, kde jsme slyšeli, Hospodin, tvůj Bůh je jeden, jediný. I'm sorry, I said one Ehad. I meant is Ehad God. Hospodin je Echad, je tam napsáno. Our Lord. Náš Pán. Because in the heathen nations, they had many gods. Protože v pohanských národech měli mnohá božstva. And those gods often fought each other. They were not one. A ta božstva většinou bojovala jedno proti druhému, oni nebyli jedním bohem. According to their worshippers, they had to pray to the harvest god and to the water god, who the rain god, and many other gods in order to succeed. Oni se museli modlit k bohu úrody, k bohu deště, k bohu plodnosti, aby vůbec mohli mít úspěch v životě. And the Ehad god was intended to help them to realize they prayed to only one god. The heathens, they prayed also to Ehad. To Ehad god. To many gods. No, Ehad would be one god, but a plurality, meaning there was not just one person, but one god, and they did not have to pray to this god and that god. Oh, okay, so they summarized it this way. Yes. The heathens. And it was God's way of helping protect them from heathen gods. No a pohané to měli strašně složité, jak měli tolik těch různých bohů a museli jmenovat všechny. No tak, aby si to zjednodušili, tak potom taky řekli těm všem božstvům, jakože Echad, jo? Takže když se modlili, tak se pak teda modlili k tomu Echad a tím zahrnovali všechno božstvo. Pán Bůh je chtěl chránit před tímto modlářstvím těch mnoha bohů a řekl, já jsem Echad. In Matthew 22, verses 42 to 44, Jesus himself identifies himself as the rock. V Matoušovi 22. kapitole 42 až 44 Kristus hovoří sám o sobě a říká, já jsem ta skála. In Acts 4, verses 11 and 12, Peter first identifies Christ as the rock and then says, neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. A Petr ve Skutcích ve 4. kapitole v 11. verši jasně říká, není pod nebem jiného jména, skrze kterého bychom mohli být spaseni. Ježíš je ten kámen úhelný. Now that much of that second verse comes directly from Isaiah. A víte, že ten závěr té Petrovy citace pochází z Izajáše. And it is of great interest that it comes from the very passage used by Jehovah's Witnesses to establish that Christ is not divine. A je velice zajímavé, že zrovna je citován z té pasáže, kterou používají svědkové Jehovovi, aby dokázali, že Kristus není Bohem. Peter would not agree with him at all. Petr by s ním určitě nesouhlasil. Nor did Paul. A určitě ani Pavel. Now in Isaiah there are nine chapters in a row
that focus upon Christ as Yahweh. V Izajáši najdete 9 kapitol za sebou, které se soustředí na Krista jako Hospodina, jako Jahve. Now I would like to say before speaking of those chapters that when we speak of Christ as Yahweh, that does not mean the Father could not take the name of Yahweh. Také vám chci říct, že pokud hovoříme o Kristu jako Jahve, tak to neznamená, že to jméno nemůže nést i Otec. Indeed, the Spirit is also Yahweh. A také i ten Duch svatý nese toto jméno. But in these chapters, it's very clear that Christ is being spoken of as Yahweh. Ale v těchto kapitolách je uděláno nad slunce jasnější, že tady se hovoří o Kristu jako Jahvem. And the interesting thing is these chapters all have to do with the fall of Babylon. A je velice zajímavé, že všechny tyto kapitoly hovoří o pádu Babylona. And the book of Revelation identifies Christ and Satan as antagonists. Kniha Zjevení identifikuje Krista a Satana jako dva protipóly. And in the three angels' messages, it first calls us to worship the Creator who made us. Také v trojandělském poselství máme tu první výzvu. Bojte se Boha a uctívejte toho, který vás stvořil. And it says to worship him that made the heaven, the earth, the sea and the fountains of water. A uctívejte toho, který také stvořil nebe, zemi a prameny vod. A Christ is the one who the Bible says spoke and it was done, he commanded and it stood fast. Kristus je ten, o kterém Bible hovoří, že on řekl a stalo se, přikázal a zůstalo stát. And the interesting thing is that throughout these chapters, Cyrus is the one who is to conquer Babylon. A je velice zajímavý, že v těchto kapitolách čteme také o Kýrovi, který má ten Babylon porazit. I wish we had time to read all of these verse chapters. Bylo by hezké si je všechny přečíst, ty kapitoly. But we will not be able to. Nestihneme to ale v téhle přednášce. However, I want you to go back with me to the three angels of Revelation 14. Takže pojďme se vrátit k těm třem andělům ze Zjevení, 14. kapitoly. The first calls upon us to worship the Creator who made all things and who created the heaven, earth, sea and the fountains of water. První nás volá k tomu, abychom uctívali toho, který stvořil všechno, nebe, zemi, prameny, vod, člověka. Where in the Bible, in the Old Testament, we find the Creator of the heaven, the earth, the sea. Kde to najdete v Biblii, ten původní text o tom, že máme uctívat toho, který stvořil nebe, zemi a prameny vod? That is a quotation directly from the fourth commandment of Exodus 20. To je přece citát přímo z desatera, které máme v 2. Mojžíšově 20. kapitole od verše 8. And when Jesus was here, he spoke about the Sabbath. Když tady byl Ježíš, tak hodně hovořil o sobotě. In Mark 2:27-28. V Markově evangeliu 2. kapitole 27. až 28. verši. After declaring that the Sabbath was made for man. Potom co Ježíš prohlašuje, že sobota byla učiněna pro člověka. Jesus concluded so, or because of this, the Son of Man, speaking of himself. Ježíš uzavírá a říká, proto tedy Syn člověka, hovoří o sobě, is Lord of the Sabbath. Je pánem i nad sobotou. Now if Christ is the Creator,
he would naturally be Lord of the Sabbath because he was the one who created it. A jestliže Kristus je stvořitelem, tak je také pánem nad sobotou, protože on ji stvořil. Now what about the second angel's message? A co poselství druhého anděla? The second angel's message is also found in Isaiah. To máme také v Izajáši. And the fall of Babylon is referred to in the second angel's message, which is Babylon is fallen, that great city, because she made all nations to drink of the wrath, of the wine of the wrath of her fornication. Tam čteme hodně o pádu Babylona a tam se vlastně jako první zmiňovalo to, co se odráží v druhém andělském poselství ve zjevení 14. Padl Babylona, stal se doupětem kdejakého nečistého ducha. Not only does the second angel's message in Revelation 14 identify the fall of mystical Babylon in our own day. Ten Babylon dával napít všem národům vína svého smilství. A samozřejmě, že tam už se nemyslí doslovný Babylon ve zjevení 14, tam se myslí ten mystický Babylon. But in chapter 18 of Revelation, plný falešného učení. A když se podíváme do zjevení, do 18. kapitoly, it begins by announcement of the fall of Babylon again. Tak tam opět se začíná ohlášením pádu Babylona. And then it gives a call in verse 4, come out of her, my people, that she be not partakers of her sins and receive not of her plagues. A tam čteme Boží výzvu, varování, vyjděte z Babylona, lidé můj, abyste unikli jeho hříchům, abyste nedostali z jeho ran. So we have the first two angels' messages. A to jsou tedy ty první dvě poselství. But in the third angel's message we have a great warning against a conglomeration which we will speak of somewhat later, but the Bible shows that the dragon and the beast will be joined by the false prophet, the third of a false trinity. A tam čteme o tom propojení, že k těm dvěma, to znamená k šelmě a k drakovi, se přidá ještě falešný prorok. Now, our time won't permit using many more verses, but I would like to say that there's evidence all the way through the Old Testament of Christ's divinity, and in the New Testament it directly declares that. A tam je právě zmíněna ta falešná trojice, jo, ve zjevení v třetím andělovi. Celou historii starého zákona vidíme boží důkazy o jeho božství. A v novém zákoně? For example, in John begins his gospel by declaring. Také čteme o Kristu jako Bohu. Čteme to hlavně u Jana v první kapitole. In the beginning was the word. A tam je řečeno, na počátku bylo slovo. And the word was with God. A to slovo bylo s Bohem. And the word was God. A to slovo bylo Bohem. All things were created by him. Všechno postalo skrze něj. And without him there was nothing created that was created. A bez něj nepostalo nic, co je. So in the New Testament it very specifically declares that Christ was with God and he was God. That must be at least two persons. Takže Nový zákon jasně ukazuje, že na počátku Kristus byl s Bohem a že byl Bůh, tedy minimálně v tom božství byly dvě osoby. That means that Christ
was the creator of everything, and in the first angel's message, when it calls us to worship the Creator, it is a call to worship Christ. Takže to znamená, že Kristus byl stvořitel. A proto, když v tom prvním andělském poselství nás Bible vyzývá, abychom uctívali toho, který stvořil, tak myslí se tím uctívat Krista, stvořitele. Indeed, in Hebrews 1, a v Židům v první kapitole God himself calls Jesus God and commands his angels to worship Christ. Bůh sám nazývá Krista, nebo Otec sám nazývá Krista Bohem a přikazuje všem andělům, aby jej uctívali. The Bible is clear that any worship of anyone but Yahweh is idolatry. A Bible je naprosto jasná v tom, že uctívání kohokoliv jiného než Jahveho je modlářství. Would God call upon the angels to worship if it was idolatry? Co pak by Pán Bůh vedl anděle k modlářství, aby uctívali nějakou stvořenou bytost, kdyby Kristus neměl být Bohem? Oh, there are some who say, well, Christ was the highest angel, and so God would have them worship him. A někteří říkají, no to je proto, že Kristus byl jako nějaký vyvýšený anděl a proto Bůh říkal andělům, že jeho uctívat mohou. But when that highest angel came to instruct John in the book Revelation, we find the record. Ale co pak by nějaký vyšší anděl přišel instruovat Jana ve zjevení a zjevil se mu jako Bůh? Twice John was overcome with a sense of divine presence and he fell down to worship the angel. Dvakrát Jan byl ve strachu před tím svatým viděním, který viděl, když měl před sebou anděla, padl na zem a chtěl se klanět andělovi. Each time the angel said, "Don't do that." A pokaždé, když to byl anděl, tak mu jasně řekl, toto nedělej. I am only one of your brethren, the prophets. Já jsem jenom jeden z tvých bratří proroků. So the angels then become messengers for God, but they are not to be worshipped. Tedy anděle jsou poslové Boží, ale nemáme je uctívat. But the Father commanded the angels to worship Jesus. Ale Otec přikazuje andělům, aby Krista uctívali. Now in the book of Revelation, v knize Zjevení, Christ is three times called the first and the last. Je třikrát citováno o Kristu, že je tím prvním a posledním. In the Revelation, he is three times, and in Isaiah, he is three times called the first and the last. A také v Izajáši 41, 44 a 48 je tak stejně řečeno, že je prvním i posledním. And verses 4 and 5 of the very first chapter of Revelation identifies the Father, the Son and the Holy Spirit. A Zjevení první kapitola od verše 4. až do verše 5. tam máme identifikaci Boha Otce, Syna i Ducha Svatého. And the Father is first introduced. Nejprve je představen Otec. As him which is and which was and which is to come. Jako ten, který byl, který je a který přichází. And then it says and from the seven spirits. A pak je tam řečeno a od sedmi duchů. Seven is a symbol of perfection. Sedmička je číslem dokonalosti. So this is a reference to the Holy Spirit who is perfect in all his ministry. A to je odvolávka na Ducha Svatého, který je dokonalý v celé své službě. And then it says and from Jesus Christ. A pak je tam řečeno a od Ježíše Krista. And then it identifies as the one who died for us, whose blood will save us.
A je tam řečeno, že on je ten, který za nás zemřel a jehož krev nás spasí. The Father is referred to as the Alpha and the Omega. O Otci čteme, že je Alfou a Omegou. The beginning and the ending. S počátkem i koncem. Which means the same as him who is and was and is to come. A to je to stejné jako ten, který byl, je a přichází. Jesus is repeatedly referred to in the Revelation as the Alpha and the Omega. A ve zjevení se znovu a znovu hovoří o Ježíši jako o Alfě a Omeze. So the very terms used of the Father are used of the Son. Takže ty termíny, které se používají o Otci, jsou přesně stejně použity i na Syna. Now I think we will need to perhaps leave off some of the things that I had to share, and maybe we can share them at another time. A bratr říká, že teď přeskočí některé věci, které se chtěl s vámi podělit a že vám je možná řekne někdy příště. But from Genesis to Revelation, Jesus is identified as the Creator and as Yahweh. Ale od první Mojžíšovy až po zjevení, Ježíš je identifikován jako stvořitel a jako Jahve. I wonder how many of you would like to join me today as I stand in testimony of my commitment to God in the Father, the Son, and the Holy Spirit. A zajímalo by mě, jestli někdo z vás by chtěl vyznat to, že svůj život odevzdává Bohu, který je jeden v Trojici, Bůh Otec, Bůh Syn i Duch Svatý. Shall we bow our heads? Pokud chcete, můžete to vyjádřit tím, že povstanete k modlitbě. Heavenly Father, we thank you from our hearts. Nebeský Otče, z celého svého srdce ti chceme poděkovat. For sending your Son on such an expensive errand. Za to, že jsi poslal svého Syna na tak drahou cestu. And we are grateful that you have given to us in Scripture evidence of the pre-existent divinity of Christ. Děkujeme ti, že jsi nám v písmu dal tak jasný důkaz o tom, že Pán Ježíš existoval ještě před tvořením světa a že byl Bohem. It is our great desire to respond to his humiliation in order to exalt the race back to its perfection. Pane, toužíme tolik napodobovat jeho pokoření, když vidíme, jak on, stvořitel, se stal tím nejnižším, proto aby mohl povznést nás, padlé lidstvo. And by the power of the Holy Spirit, a mocí tvého svatého ducha, it is our desire to be cleansed of all sin. Toužíme, abychom byli očištěni od všech našich hříchů. And to be able to reflect your image before our neighbors and friends and all we come in contact with. Abychom byli schopni odrážet tvůj nádherný obraz před našimi blížními, před všemi, s kterými přijdeme do kontaktu. In the name of Jesus we pray. Ve jménu Pána Ježíše Krista se modlíme. Amen. Amen.